Takže já zdravím, mé jméno Dalo a já vás vítám u nového videa. No a dneska jsem tady s mojí holkou Ančou. Čau Ančo. Nazdárek, Kašpárek. Já nejsem Anča. A dneska budem dělat Dalo, mě to fakt zajímá jakože. Hele Ančo, jako já mám tady pro tebe na výběr takové tři cestičky, které prostě si musíš vybrat. Takže podívej se Lančo, máš tady nějakou takovou strašidelnou cestu, do které můžeš žít, to je fakt velmi strašidelná, to nevím, jestli je fakt jakože takhle pro holky. Takže jasně. No dále tady máš ještě vodní cestu, ta je taková bych řekl pro tebe, ty máš taky fajný modrý skin, takže to by... Ten obrázek je dobrý. No že jo? No a pak tady máme ještě pekelnou cestu, ta si myslím, že asi se tak, jak to by on se nehodí. No ten je ještě lepší ten obrázek, dobře. Ty jo, no, tak jako, pekelná tak jako, jo. A čo máš čas, já si tady mezi tím ještě projdu. Jakože v pekelné tam bude asi moc teplo, co? No tam bude teplo a ty máš ještě tu mikinu, Ančo, tak jako vidíš to asi. No tak nevím. Jako, víš co, když jsou ty prázdniny, no tak já nejradši trávím čas u vody. Na ježiš, já jsem lejkávka jak prase, takže já chci do vodičky, protože... No nebudu dobře, to řešit. Tak jdeme teda do vodní cesty, Ančo. Ty jo, hej, co? Ty jo, Ančo, ty jo, my už jsme tady v nějakém tom vodním světě, ty jo. Hlava se mi točí, úplně to byla hrozná cesta, ty jo. Ty jo, jako já kdybych usla, co jsi to tady udělal normálně, jsi tady nějak fakt, našel nějakou blbost. A jak máme jít jako dolů, aby se nám netočila ta hlava? Tady jsou úplně nějaké velké hory. Ježišmarja, pomoc, Ančo, já padám někde, už padám za tebou, neboj se. Jo, aha, tady voda, jo, tak to je pohoda. Já myslím, že už budeme mrtví. Jo, a nevíš, na co jsou třeba tady tyhle ty plejty tady hele, jako? Nevím vůbec ani. O, to je díra, to nebudeme řešit. Divný, možná hluboká díra. Ty jo, tam je krev dokonce, Ančo, fuj. No dobrý. Tyjo, tak můžem to zkusit nějak. My to třeba jako nějak ne. Proskákat, seru, my musíme být úplně. Ty jo, to je docela těžký. Ty jo, já se cítím jako tady úplně. Ty jo, musíš skákat pořádně, že jo, abys byl ten parkourista. Víš, no to ještě tady jde nějakého fronta, back of today, side. No ty jo, to bych strašně umět, teda Ančo, jenže já vůbec nic takového neumím. Jo, hej, to máš samé climb jumpy, to je těžký. Ty jo, co to tady, ty jo, hele, co to je tady vpravo? Koukej se na to, co to je. To je, wow, co to je? Vypadá to trošku divně, dobře. Ježiš, že jsem spadla. Já se na tebe portnu, jestli můžu. Jo, dobrý. Hej. Promiň, Ančo. Dobrý, jo, počkej, na jakou stranu? Jo, na tuhle. Ježišmarja, já jsem teďka úplně zmatená z toho velkého. Ty jo. No, dobře, Ančo, jsem tady někde teda. Nice, tak to je super. A jo, co to je? Tak, já to tady zase dále proskakávám. Tak, jo, dobře, ty to jedeš. Ty jo, Ančo, ale vůbec není to lehké, ty jo. Ještě, že já že takhle aspoň trošku skočit, no, jako pěkně. No, už jsem já jsem hned za tebou, kdyby něco. Jo, dobře, hlavně mě než duchně, Ančo. No, já ti nechám trošku skákat dopředu, abych pak mohla jet plynule. Tak, už můžu, dobře, ty tak jedeš, to dobrý. Hej, jinak to zadáváme teďka. Ty jo, že jo, nám to někde. To je v pohodě tady toto. Jú, já jsem se tady trošku mám spadla, fujky. Tak jo, já jsem to zvládl, Ančo. Jo, tohle vypadá trochu těžčej. Víš, jak to je tím, že jsi moje holka, tak proto nám to tak jde, že jo, Ančo? No, jo, jasně, jo, dobře, hej, jo, nice, to jde. Ty jo, pěkně. Musím to trošku soustředit. Ty jo, sakra. A na to jde vyplavat? Jo. Jo, dobrý, jo, ale to moc vyplavat. Do té vody nechoď, víš, jak vypadá taká divně. Jo, já jsem to jenom zkoušela, víš co. Tak jo, jsem tu. Jo. Ty jsi mi teďka nějak utekl, hele, to se nedělá, holce. Dobrý, ty jo, jsem tady. Tady dáme asi trošku pauzu, ne? Co myslíš, jo. Okej. Okay. Jo. Já se ještě kouknu tady trošku zpátky. Jdeš na špatnou stranu. Já vím, já se tady chci kouknout zpátky ještě, víš? Ty jo, Ančo. Okej. Okay. Tak jo, jdeme dál. Dobře, tak jdi teda první zase, víš co? Ne. Ať se nestrapňu. Jdi ty. Tak jo, bože. Jo, tady asi něco. To je takové husté úplně tady také sloupy, jo. Mě by zajímalo, kde jsme se to tady vzali. Teď už půjdeš první? Ne, v klidu, užij si to. A
ne. Ježišmarja, Ančo, já jsem spadl, já to musím proplavat. Jo, hned to bude. Ne, já si to tu proplavu. Hele, kde to jsem? Já tě portu sem. Tak teďka už to stačí vlastně jenom tudy, že? Jo. To je docela... Ale ne, pojď se kouknu na to, to je docela špatný. Tohle se mi fakt nelíbí, to bude fakt hodně nadlouho, koukni se na jo, to. Jo, víš co, Ančo, musíme tady jako koukej, hele, můžeme se tady kouknout trošku tady, prohlédneme si to tu, kde vlastně jsme a jako pak se jakož tam vrátíme. Jasně, to je tak, taky parkour. Tak ty jo, myslíš, že tohle skočím? Aha, to je nějaký parkour, hustý. Hele, kde jsme to doskakali? Ježíš, Ančo, my jsme tady úplně zase na začátku. To si děláš srandu, kam zbě to zavet. Tak víš co, Ančo, hele, víš co, Ančo, to nevadí, proskačeme si to ještě jednou, to bylo jo, dobře. Myslím. Přece jenom my nejsme žádné padavky, že jo? Ne, přesně tak. Já to tady musím proplavat. To bude easy jak dva špízy. Tak nebude to easy jak dva špízy, bude to jenom easy, okej. Tak, děláš si srandu? Hele, a jako mi přijdeš vtipné, jak jsou tady bugle ty vody, víš co, vidíš to taky? Jo, to tam mám jenom já. Prostě úplně voda. To je docela vtipný. Je to fakt vtipné, no Ančo. Tak, počkej. Ale jako víš jak, jsme tady v nějakém starém chrámu, úplně ve vodním světě, víš jak. Tady kdysi no, žili elfové a tak tady žili. Nějací vodní elfové. Jo, tam jsme přišli, haha, my jsme to poskákali rychle. Ježišmarja, to super. Ach jo, já jsem zase spal, já si tady proplavím. Tak já, dobří. Já se ještě podívat. Ježišmarja, co si mokříš ty kahoty, že jo? No, hlavně si nenamoč své blonďaté vlasy. Víš co, je čas na tohle. Ej! Ančo. Tak, nádhera. Tak jdeme už dál teda? Hele, jo, tak jdeme dál. Jdeš na špatnou stranu! Aha, líčka, jdu na špatnou stranu, bože můj. Pojď za mnou. Tady, tudy a koukni se na to, to je docela jako nepěkný pohled na toto. Tyjo, ježiši maria, lidičky, vidíte to? Bude na dlouho zase, tyjo. Už to vidím. Tak jeden skok, druhý skok. Já teda to počkám, ať jdeš teda první, protože já nechci jít první. Já už vidím, jak tady někde nádhera, spadne. No jo. To je docela těžký parkour, protože se musíš soustředit na to, ať skáčeš prostě bez sprintu, že jo? No a já mám úplně Ančo strach, že se to přede mnou prostě propadne, pode mnou teda. Fujky, to je těžký. Bože, jo, teďka jsem vám spadla. Tak co, jaký to jde? Ty jo, jako v pohodě zatím, ty jo. Nádhera. Už vidím nějaký konec asi. Ty jo. To je úplně těžký. Pojď. Pěkný cinematik na tebe. Brrr. Hop. Jo, dobrý. Hele, tady Ančo, jak se to tak zužuje úplně. Víš co, jdi první, já mám strach. Ježíš Maria, bože, proč musím mít první? Přece... Ale Ančo, proč jsme vlastně chodili do tohoto světa? Já nevím. Protože jsi to chtěl? Asi? Já jsem to chtěl? No ne, Ančo, no, ale... No, chtěl jsi to. Ježíš, Ančo, pomoc. Co se stalo? Já jsem spadl. Ty spadl? Bože, už vidím ti pojď pomoc. Pojď za mnou, musíš mi pomoct nahoru. Já ti dám ruku. Tak, tady, dívej se, ruka. Jo. Tak dívej se. Pomoc. Už mi z toho nepadá ta vlna. To je jedno, Ančo, prostě vlnu. Mě pomož tam nahoru. Já ti podám ruku, počkej, podám ti ruku. Jo, hezky jsem ti podala, že? Jo, pěkně, Ančo, výborně. Dobrý, skáčeme, pořádně, jo. Skáčeme dál. Jo, hele, začalo pršet. A i dokonce bouřka. To nám říká, že je to pravý vodní svět, že jo? No právě. Ty jo. Hej, ale to je fakt dlouhý. A jako tohle mám skočit jako jak? Tady z tohohle. Ančo, pomož mi nahoru. Díky. Počkej, já teďka... Tak skočím dál. Pomoc, Ančo, pojď zpátky. Hele, koukni se, já jsem to skočila úplně nějak divně, úplně nevím, jak jsem to skočila. Zkus jo, to ty, dál, aspoň. Ančo, hele, Ančo, já jsem zase tak spadl. Jo, jsi na špatné straně, jde se tudy, jo? Zase jsi nějaký zmatený. Ten vodní svět ti svou hlavou fakt udělal no, něco. No víš, jak mě to fakt zamotalo úplně, ten port celý tady. Hele, koukni se sem, jsem zase na té rostlině, nebo co to sakra je? Hele, Ančo, vypadám, jak kdyby jsme byli v nějaké rybě. No jo. Počkej, vidím to dobře, nebo to vypadá jako konec?
O, tam už bude asi teleport do dalšího světa. Teďka už konečně tady můžeme dělat kraviny, to takhle přeskáká, to takhle. Jo, to jsem trošku pochvílila. A, Ančo. Jo, počkej. Musíme to nějak vybrejnit. Takže pokud... Hele, ty jo. Hej, co budeme jako dělat, no, jako jak se máme dostat nahoru, přece když to zničím, tak z toho nic nevypadne. Dělat, musíme to tady nějak, třeba tady někde je. Nějak takhle proplavat. Hele, vidíš to taky? Tam je čestka a envilka, třeba tam něco je. O, chce tohle něco bude. Heličky, rychle k ní, co nejrychleji za ní. Už běžím za tebou. Tyjo, ta voda je taková úplně hustá, tyjo. To není fakt. Se strašně blbě plave. O můj bože, máme tady vlnu a máme tady k boty. Tak já vezmu tu vlnu, postavíme si cestu. Já obou ty boty. A jdeme... Já můžu chodit ve vodě úplně rychle, Ančo, s těma botama. To super, že jo? Dáme si závod. Omega, Ančo, počkej. Dáme si závod, pojď, hele, počkej, odsáď, až tam, jo? Dobře. Tak, jo, tak to odpočítej. 2, 1, teď. Ty jo. To bylo úplně stejně, ne? To bylo stejně, Ančo, ty jo. No. Ty jo, tak Ančo, víš co? Nechceš zkusit postavit cestu nahoru? Hele, koukej, uděláme si cestu na tuhle kytku. Jo, super, hele, máme cestu na kytku. Tak, hele, Ančo, víš? A já ti žduchnu dolů. Haha. Ale já tady mám cestu, hehe, huhu, hihi. Hele, koukej, já si tu můžu stavět cestu, jak chci. No, to máš super, Ančo. Dobře, tak a nechceš to raději proskákat už tam zase dál, aby jsme byli pryč z toho vodního světa? Jo, počkej, jenom... Momentík. Tak. Jo. Dobrý, teďka je to úplně geniální. Přesně tohle tady na téhle mapě scházelo. Se koukni jenom. Ježmarja, Ančo. Co pak? Ty prase. Dobře, pojď už, Ančo. Co pak je? No nic. Je to nějaký problém jako? Ne. To je něco, co ty nemáš. Jehy! No jasný, a ty mi pomož pěkně nahoru. Počkej, dělám skody. No tak já postav. Hahaha. Okej, okay, a jdeme teda Anču dále, jo? Nice. Oh, jo. Víš co, dáme jitr blič. Ty jo, Anču, ty teď... Ale já ji neumím, takže to je jedno. Ty jo, Ančo. Oh, slyšel jsi to, tady je nějaký drak, slyšel jsi to? Pojď sami. Co? Oh. Slyšel jsi to, počkej. Oh, ty jo, zas. O můj bože. Ty jo, raději víš co, on už se tady asi blíže, raději musíme jít pryč z tohoto hodního světa. Rychle, Ančo, rozbij to rychle, odsaď pryč, rychle odsaď pryč. Dobře, už to rozbijím. Běž jako první. Rychle, jdeme pryč. Ty jo, Ančo, no má, už jsme tady, teda zpátky, ty jo. Ježiš, mě zase bolí hlava, bože. Ty jo, úplně hrozně se to tak, jsme doma. No a lidičky, teda vy napište do komentářů, kterou cestu chcete, abychom vyzkoušeli v příštím videu tady společně s Ančou. Přesně, ty jo, jako já bych spíš jako třeba tuhle, víš co, ten obrázek je takový pěkný, že jo. Jo, že jo, taká strašidelná úplně. Ty jo, tady je zase ta pekelná. No nic, teda líčky, to by bylo pro toto videjko tady společně s Ančou všechno. No a my se teda uvidíme u dalšího videjka. No a čau.